Přiblížila se popeleční středa, tedy čas pro pořádání masopustů. Podle Wikipedie je popeleční středa v římskokatolickém liturgickém kalendáři, ale i starokatolickém, anglikánském, luteránském, ale také kalendáři církve československé husitské jako první den postní doby. Praví se, že následuje 40denní půst spolu se 6nedělním. Neděle se do postní doby ovšem nezapočítávají, poněvadž se za postní dny nepovažují. Z časového hlediska tedy popeleční středa připadá na 46. den před velikonoční nedělí. Pro každý rok platí jiné datum Velikonoc, což ovlivňuje i stanovení data popeleční středy. Takže v Kuřimi si to vzal kuřimský dámský klub v potaz a uspořádal ve spolupráci s městem Kuřim masopustní veselí společně s masopustním jarmarkem na náměstí 1. května. V sobotu 22. února si dali první masky sraz na náměstí Osvobození před kulturním domem. Přišla kapela, ale i pan starosta a mohlo se zde začít. Tady nám nedali
tady nám dají komára, zabili slaninu majů. Po společném srazu se všichni zde přítomní odebrali na pouť napříč nezrovna nejkratší cestou městem. Samozřejmě jej doprovázela kapela. Druhou štaci si udělali opět jako každý rok občerstovací na Vojtově ulici, kde byli patřičně místními obyvateli pohoštěni a těm za odměnu Dav Masek zaspíval v kole doprovodu kapely. Ona je slušné děvče z kláštera. Oni mi tady nutí, abych to vyzkoušela, ale já to ani nemám ráda. Takže neumí. Všichni jaci, no tak já jsem si Až zde svoji misi skončili, šéfová Kudaku Renáta Mudrňová zavelela a šlo se o štaci dál. Nejprve na nádraží,
potom k penzionu na Zahradní. Další zastavení měli na Husově ulici, aby se nakonec formovali již v plné síle v pivním klubu u Kozla. V plné síle proto, že cestou se k ním přidávali další masky, ale i doprovod tvořený místním obyvatelstvem. Sa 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 s